Jeden z nejkrásnějších sportovních stánků u nás se stal necelé dva roky po své kolaudaci jevištěm boje českobudějovického hokeje o udržení v nejvyšší soutěži. Na jich Čech přijel sebevědomý vítěz první ligy HC Dukla Jihlava. Na první gól baráže se čekalo do 21. minuty, v níž se trefil domácí Radek Bělohlav. Potom ale jeho Češi faulovali a museli se bránit ve třech. Jihlavské dvojici Kaňkovský Hlouch pak stačilo 27 sekund přesilovky k vyrovnání. Vyprodaná Budvar Arena si po druhé zakřičela gól necelé 3 minuty před koncem druhé třetiny, když Jaroslav Kristek po hezkém solu urval po druhé vedení na domácí stranu. Přes spoustu šancí už ale další puky za záda brankáře Suchana nezapadly a po jihlavském timeoutu přišel pro jeho Čechy šok. V čase 54:37 zachytil puk Kolafa a Kaňkovský se střelcem Padělkem zařídili vyrovnání. Nerozhodný výsledek vydržel až do prodloužení. To se ale hrálo jen 24 sekundy. Po akci Moravy s Padělkem rozhodl jihlavský vůdce Oldřich Bakus. Mužstvo z Vysočiny, vedené Petry Fialou a Vlkem, se v odvetě dostalo pod velký tlak. Domácí, kteří posílili trenérské trio o generálního manažera Pařízka, ale pálili jednu šanci za druhou. Proti Suchanovi neuspěli Sajler, Bartoš ani Kristek. Jihlavský brankář čelil v utkání 46 střelám, ale za svá záda nepustil puk ani jednou. Z 20 jihlavských pokusů se ujal jediný. V čase 47:18 se prosadil střelec vítězných gólů, kapitán týmu Dukly Oldřich Bakus. Hosté pak šťastné vítězství uhájili. 8 tisíc diváků v hledišti horáckého zimního stadionu čekalo, zda budou pokračovat hokejové zázraky. A dočkali se v 7. minutě, kdy se v oslabení objevil před Mezinem Čachocký a přesným backhandem otevřel skóre. Další oslabení už ale Dukla nezvládla a poté, co Ondřej našel zcela volného Kristka, se šlo do kabin za stavu 1-1. Hosté znovu spálili spoustu šancí. Naopak domácí potrestali jejich mizernou střeleckou potenci ve 38. minutě, když se Padělek znovu trefil přesně backhandem. Třetí třetina se nesla ve znamení náporu českých Budějovic a Kristek zaslouženě vyrovnal. Jenomže to bylo vše. Hosté sice vyhráli na střely 37-21, ale rozhodovali až samostatné nájezdy. Ten první proměnil domácí Roman Hlouch. Za hosty byl úspěšný nejlepší z jeho Čechů Jaroslav Kristek. Jihlavský prapor pak podržel spolehlivý Bakus. Ještě jednou se podařilo jeho Čechům srovnat. Úspěšným střelcem byl Fadrný. Aleš Padělek pak vykouzlil zlatý gól. Martin Štrba totiž už na výtečného Suchana nevyzrál a celá Vysočina mohla slavit třetí úspěšný krok na cestě zpět do extraligy. Nejúspěšnější klub české hokejové historie si ve čtvrtém utkání vedl obezřetně. Půl zápasu spíš bránil, ale v polovině utkání poprvé udeřil. Při hře 4-4 ujel Kaňkovský a opakovanou střelou zařídil velkou radost publika. Českobudějovický tlak už pak byl platonický, mařila ho beznaděj z neschopnosti dávat góly. Ta se ještě prohloubila ve 52. minutě, když po Padělkově přihrávce zvýšil Rittnauer na 2-0. Pověstný kalich hořkosti se pro hosty naplnil při jejich powerplay. 125 sekund před koncem odvolal trenér Pařízek Mezina, ale Kaňkovský dopsal poslední kapitolu baráže gólem do prázdné branky. Hokejisté Dukly Jihlava mohli po 5 letech oslavit návrat do nejvyšší soutěže. Celou sérii zvládli bez zaváhání. Nebyli v baráži střelecky aktivnější, ale svému extraligovému soupeři dali lekci z produktivity. Smutné české Budějovice se minimálně na rok s nejvyšší soutěží rozloučily a propadly se do první ligy.